Krásný den, týden utekl jako voda a je tu další Express Hradce Králové. Jsem ráda, že se díváte. Stavba odlehčovací služby v Honkově ulici v Hradci Králové jde pomalu do finále. Než se sem nastěhují první klienti, je potřeba vše vybavit. První klienty přivítá odlehčovací služba už na začátku příštího roku. Radnice proto chystá nákup elektrických pečovatelských lůžek, speciálních matrací, nočních stolků a evakuačních podložek. Nyní se tam nachází hrubá stavba, osazena jsou téměř všechna okna, je hotová také střecha a v těchto dnech a v následujících dnech se budou dělat omítky. Podle průzkumu potřebuje město Hradec Králové v odlehčovací službě 55 lůžek, v Honkově ulici jich bude 35. Tato sociální služba poskytuje pomoc lidem, kteří dlouhodobě pečují o nesoběstačného člena rodiny. Rodiny budou moci tyto lidi umístit na určitou dobu do tohoto zařízení, budou si moci odpočinout, budou si moci zajet na dovolenou s tím, že budou vědět, že o jejich příbuzné, rodiče, děti je náležitě a profesionálně postaráno. Pobytové zařízení vyjde celkem na 130 milionů korun. Město bude žádat o zhruba třetinovou dotaci z Ministerstva práce a sociálních věcí. Lenka Hindráková, Televize V1. Počítali jste si někdy, kolik kilometrů jste najezdili autem bez nehody? Petr Husák, kterého vidíte s diplomem na fotce, zvládl z vozy hradeckého dopravního podniku odkroutit 1,25 milionu kilometrů, aniž by zavinil bouračku. Potřeboval k tomu 25 let, dopravní podnik ocenil i další 4 řidiče, kteří bez ztráty kytičky zvládli 500 až 750 tisíc kilometrů. Průměrně za rok řidič MHD najede 50 tisíc kilometrů. Město chystá nové elastické mantinely, včetně ochranných plexiskel na zimním stadionu. Instalovat je bude dodavatel během letních měsíců, aby byla hrací plocha připravena na další sezónu. Díky novým mantinelům dojde ke zvýšení bezpečnosti hráčů. Celá akce vyjde na necelých 5 milionů korun bez daně. Výstavní budova Muzea východních Čech v Hradci Králové je sice od 18. prosince loňského roku uzavřena, ale uvnitř vládne čilý stavební ruch, ve 4 sálech totiž roste dlouho očekávaná stálá expozice dějiny města Hradce Králové, cesty města. Na letní prázdniny je zatím naplánován zkušební provoz a doladění audiovizuální techniky. První návštěvníci by se expozici mohli prohlédnout v říjnu roku 2021. Nikdo z nás nemůže vědět, co se děje za zavřenými dveřmi. Intervenční centrum v Hradci Králové se to snaží zjistit a případně pomoci. A hlavně těm lidem, kterých se týká domácí násilí. S tím pomáhá i nový projekt s názvem Nenech se. Webové stránky www.nenech.se jsou takovou online schránkou důvěry a pomocnou rukou pro všechny, co ji zrovna potřebují. Vše je anonymní a komunikace není zpětně dohledatelná. Tam napíšete dotaz, přiřadí se to vlastně pod příslušné intervenční centrum, můžete se podepsat klidně pod nějakou přezdívkou s tím, že když se ten dotaz odešle, tak ten systém vyignoruje kód, který si uložíte, a když se budete chtít přečíst tu odpověď nebo dále s námi komunikovat, tak skrze tento kód. Během epidemie se zvýšilo takzvané situační násilí. Spočívá především v nejistotě, ze které vyplývá stres, ať už ze ztráty zaměstnání, rodiny, anebo z finančních potíží. I v domácnosti, kde se to třeba dřív nedělo, tak sešly prostě být jednorázové nějaké incidenty. Na našich číslech to bylo jako znát, že nám opravdu podstatně vzrostly počty nových kontaktů. Za loňský rok evidujeme vlastně 112 vykázání na území Královéhradeckého kraje. Policie má oprávnění vykázat násilnou osobu z domácnosti a potom následuje 10-denní lhůta, ve které se nám musí policie ozvat, doručí nám úřední záznam o vykázání a my na to konto reagujeme a oslovujeme osoby ohrožené. 112 vykázání je druhé nejvyšší číslo za celou historii Hradeckého intervenčního centra. Tereza Karanská, Televize V1. A náš Express je na konci. Těším se na vás opět za týden. Na viděnou.